Ahoj, zdravím vás u dalšího týdne s knížkou. Tento týden s knížkou je na knížky průměrný. Nicméně nic se neděje a jdeme na to. Jako první tak vám ukážu dočtenou knížku. Je to knížka od Pam Genoffové, Žena s modrou hvězdou. Co se týká tahleté knížky, vydalo je to její nakladatelství Fortuna Libri. S tím, že napsala ji teda Pam Genoffová. A knížka byla v originále vydána v roce 2021. O český překlad se postarala Magdalena Rusocká a v češtině respektive Daniela Golečková. Obálku vytvořila Magdalena Rusocká a v češtině vyšla v roce 2022. Celkem má knížka 352 stránek. Co se týká vlastně samotné spisovatelky, tak Pam Genoffová se narodila v Marylandu a vyrostla nedaleko Filadelfie. Navštěvovala George Washington University ve Washingtonu, DC a Cambridge University v Anglii. Po získání diplomu z historie z Cambridge přijala místo jako asistentka tajemníka armády. Tato pozice jí poskytla jedinečnou příležitost účastnit se operací na nejvyšších úrovních vlády, včetně pomoci rodinám obětí letu Pan Am 103. Po práci v Pentagonu se přesunula na ministerstvo zahraničí a v roce 1996 byla přidělena na americký konzultát v Krakově v Polsku. V tomto období získala odborné znalosti o polsko-židovských vztazích a holokaustu. Pracovala například na zachování osvětimi a restituci židovského majetku v Polsku. Vystudovala také právnickou školu University of Pennsylvania a několik let pracovala jako právnička. Pam Genoffová je autorkou Velitelova děvče, která se stala, tato kniha se stala vlastně mezinárodním bestsellerem a byla nominována na Quirk Award. A mezi její další díla, která vyšla v češtině, patří Diplomatová žena, Vše, co jsme milovali, Světla zimní noci a Zapomenuté dívky z Paříže. Pam žije ve Filadelfii se svým manželem a třemi dětmi. Co se týká tahleté knížky, tak tady máme dvě hlavní hrdinky. Nacházíme se v Krakově v roce 1942. Máme tady Elu a Sáru a obě dvě pochází z dvou odlišných, naprosto odlišných světů. Sára Gouldová je její sotva 18 a ukrývá se s rodiči v podzemní kanalizaci. Kam může utéct? Omlouvám se, točím to o půlnoci. Kam museli utéct, když nacisté začali likvidovat krakovské ghetto. Pak máme Elu Štěpánkovou, která je osiřelá polka, pochází z bohaté rodiny, která žije jen se svou nenávistnou z nacisty kolaborující macechou. V jeden osudný den zahledne Ela pod mříží kanálu Sářiny oči a životy obou dívek se protnou. Máme tady vlastně příběh o vznikajícím přátelstvím, které vlastně musí projít mnoha zkouškami. A je otázka, zda se Sáře podaří přežít válku. A zda jí Ela pomůže, nebo zda se naopak pustí po stopách macechy. Co se týká téhleté knížky, tak já jsem z té knížky naprosto odvařená. Ta knížka měla spát, měla grády, byly tady vykresleny snad všechny emoce, na které si vzpomenete, ať už přes lásku, city, obavu, strach, pokus chránit a podobně. Takže opravdu ta knížka byla prostě bomba. Měla opravdu svoje špeky i to, co neměla. A já jsem opravdu z té knížky opravdu nadšená. A takými pěti hvězdičkami z pěti. Pak tu mám svoji klasiku. Jennifer Hillier, Pronásledovaná. Kiera Kast, Dcera. Léčitel od Maria Langner. Teď aktuálně nejvíc čtu knížku od Toma Feltna, Magické dospívání filmového čaroděje. Od Niny George Světla jihu a od Hide Gudenkauft Melži. A jak na to trošku zredukuji, tak se chystám na knížku od Imogen Matthews, Dívka za ostnatým drátem. A ještě mám tady poslední knížku, co jsem si donesla z knihobudky. Je to knížka od Petra Šabacha, Království za botu. Takže tak. Tohle by tedy pro tento týden s knížkou bylo všechno. Děkuji vám, že jste se na video podívali a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj.